Dnes tu máme možnosti, na které jde kliknout v notifikaci o selhané aktualizaci systému nebo Safari. Ta notifikace má vpravo dole tlačítko s možnostmi a když se na ně klikne, rozbalí se tyto tři. První slovíčko je Saikido, které už bychom mohli znát. Znamená to restartovat. Saikido. Opět připomenu, Sai je produktivní předpona, znamená je znova něco udělat. A kido suru je sloveso, které znamená nastartovat nebo také uvést do provozu počítač. Asokon o kido suru, zapnout počítač. Sai kido, znovu zapnout, restartovat. To druhé, to nejdelší, je Yokan ni Safari o Appudeto shite Saikido. Tak, to Saikido je tam znova restartovat, ale předtím máme Yokan ni, Yokan, a ne Yokan, Yakan. Yakan je noc, noční čas. To první je joru, noc, to druhé je kan z jikan, čas. Jakan je tedy v noci, jakan ni v noci. Safari je prohlížeč Apple. Čte se i v japonštině jako Safari. A bude to je anglické slovo aktualizovat, update. Update suru, aktualizovat. No a znamená to tedy v noci aktualizovat Safari a restartovat. Jedná se o aktualizaci, která se týkala jednak prohlížeče Safari a jednak celého počítače. A proto jsou tyhle dvě možnosti zmíněné zvlášť. To yokan ni znamená v noci ve smyslu nechám počítač zapnutý přes noc, ráno se probudím a on bude restartovaný a aktualizovaný. Saikido, restartovat. No a poslední je ashita saitsuchi. Ashita, nebo též mionichi. Znamená zítra. Mionichi se zas tak moc nepoužívá. Je to hodně formální knižní, zastaralé, ale takže by se to četlo ašta. Ašta sai tsuchi. To sai už je nám asi povědomé, to je znova. A tsuchi je notifikace nebo také notifikovat. Tsuchi suru, notifikovat. Takže sai tsuchi je znovu notifikovat, znovu oznámit. Takže prostě teďka ne, připomeň se mi zítra. To jsou teda tyhle tři. Saikido, yakan ni safari o apude to shite saikido, ashita sai tsuchi. A protože to dneska bylo krátké, tak si k tomu dáme ještě malý bonus a to jsou další tlačítka, která se mohou takhle objevit vpravo dole na systémové notifikaci. Jedno z těch běžnějších je sette. Sette nebo sette suru je nastavení. Tohle tlačítko se třeba objeví, pokud přijde notifikace z nějakého webu, když
povolíme internetové stránce, aby nám posílala notifikace skrz Safari na počítač, tak tady to tlačítko Set vede na nastavení notifikací pro daný web. A obecně se používá pro nastavení vždycky jako preference, options, preferences, nějaké aplikace. Je to běžné, časté slovo na počítačích. A jako druhé, tu mám show sign. Show sign znamená odrobný. Komakají a hosojí. Maličký, úzký, dohromady to znamená podrobný. A to znamená, to se objeví u notifikace, která má nějaké další informace. Česky bychom řekli podrobnosti, zobrazit podrobnosti. Typicky nám to otevře nějaké okno nebo nějaký dokument, ve kterém se dozvíme víc, co se stalo. A to je pro teďka všechno.